pondělí. Je to prostě kňourání. Ty musíš teď bojovat tady za tu přítomnost a za to, že si do toho prostě dala maximum a že se za to prostě nebudeš omlouvat. Blondýny jsou snadný terč. Já jsem vám několikrát pomohla dost výrazně vyhrát ty soutěže. Pozor. No to ano. Ale Bárouber. Ale nahnáno mají všichni. Souboj o imunitu začíná teď! Zvítězí favorizovaní nebo lůzři? Kdo z nich naplní své naděje? Robinsonův ostrov. V pondělí večer na Nově.